Eliško, já to říkám každý rok, ty rosteš a rosteš a rosteš, za chvilku mě předrosteš, protože já vám prozradím, tak jako každý rok, že Eliška je první vítězkou korunky princezny Šahrazád před 5 lety, tady stála jako taková malá holčička s fanvejly, pamatuju si červeno-oranžové fanvejly. Teď ti je kolik? 13. Tehdy ti bylo kolik? 9. Umíš počítat? Já jsem si to takhle rychle nespočítala, ne? A dneska nám zatančíš, co? Popelku. A já vidím, že s Vojkami. Startovní číslo 1 v kategorii junior, Eliška Košťálová.